Ahoj, v tomto videu bych rád ukázal, jak já si doma měním motorový olej v mojem dieselovém Passatu B5 1.9 TDI 85 kW technologie PD v motoru. Pro výměnu motorového oleje budu potřebovat pár věcí. Za prvé, buď to nájezdy či nějaký zvedák, motorový olej, olejový filtr, novou těsnici podložku pod vypouštěcí šroub, misku na olejový filtr a pak případně nějakou ráčnu či klíč na povolení vypouštěcího šroubu. Opravdu to není nic složitého vnít si ten motorový olej doma sám. Samozřejmě musíte vědět aspoň trochu, co děláte, protože všechno se dá pokazit. Pokud já si spočítám, kolikrát já měním olej do roka, tak je to zhruba 4x-5x a ty peníze už se celkem naskládají za ty olejové měny. A hlavně, když se dělám sám doma, tak vím, že jsem všechno dělal tak, jak se má a vím, jaký motorový olej jsem do toho auta nalil. Celou výměnu motorového oleje začneme prohřátím motoru a motorového oleje. V případě, kdy je ten motorový olej zahřátý, lépe vytéká i s těmi nečistotami z olejové vany. Není to nutné, ale je to velmi vhodné. Správného prohřátí motorového oleje dosáhneme jízdou až po správném prohřátí chladící kapaliny. Teplotní ručička v interiéru je pouze teplota vody. Proto tedy, až se nám teplota vody dostane na 90 stupňů, je nutné jízdou zahřívat olej ještě 5 až 10 minut pro správné zahřátí motorového oleje. Tímto však se v servisech například nikdo zabývat nebude. Proto říkám, že to není zcela nutné. Po prohřátí motorového oleje buď to najedeme na nájezdy, nebo si auto zvedneme tak, aby jsme se dostali na spodní obložení motoru a na vypouštěcí šroub motorového oleje. Po zvednutí vozidla odmontujeme plastový podmotorový kryt. Já ho na vozidle nemám, protože mi ho někdo ztratil z předchozích majitelů. Po odmontování podmotorového krytu najdeme vypouštěcí šroub a povolíme ho. Najdeme ho podle toho, že pod sebou bude mít měděnou či hliníkovou vypouštěcí podložku. Musíme mít minimálně 6-litrovou nádobu na vyjetý motorový olej, protože olejová náplň může být 3,5 až 4,5 litru vyjetého motorového oleje. Před vypouštěním motorového oleje je také dobré dát si na zem nějaký karton, ať nezpůsobíme ekologickou katastrofu, kdyby nám trochu oleje uniklo mimo vypouštěcí nádobu. Vypouštěcí šroub je na klíč velikosti 19 mm. Při vypouštění motorového oleje musíme zamezit úniku motorového oleje do životního prostředí a vyjetý motorový olej pak náležitě ekologicky zrecyklovat. Na povolení olejového filtru potřebujete misku. Tato je velká 76x14. Je průměr 76x14 tady těch ploch. Tady se nachází olejový filtr, tak ho můžeme vyjmout a vyměnit. Po demontáži olejového filtru je dobré olejový filtr lehce nazvednout a nechat ho chvíli, aby motorový olej z toho olejového filtru stekl do olejové vany, potažmo do nádoby na vyjetý motorový olej. Poté, když budeme vyjímat ten olejový filtr, neuděláme takový nepořádek v motorovém prostoru. Přitom, když budeme zpátky vracet ten vypouštěcí šroub do té olejové vany, tak je vždy dobré vyměnit tady takovou těsnici podložku, bývají buď hliníkové nebo měděné. Já mám radši hliníkové a je dobré ho vyměnit. Pokud děláte oleje na více svých autech, tak je dobré si koupit takovou nějakou sadu, to stojí 300 korun a je tam spousta podložek, takže teď to tam můžeme mít zpátky vrátit. Po zpětné instalaci vypouštěcího šroubu s novou těsnicí podložkou dotahujeme vypouštěcí šroub mezi 20 a 30 Nm. Tento dotahovací moment však berte velmi orientačně. Já dotahuji svůj vypouštěcí šroub tak, aby se těsnicí podložka lehce zdeformovala. Dotahovací moment vypouštěcího šroubu nazývám orientačním z důvodu stáří automobilů. U všech automobilů proběhly nějaké olejové výměny a nikdy nevíte, kdo a jak to před váma dotáhl. Někdo to mohl před vámi přetáhnout, zničit závit a vy, i když budete dotahovat ten vypouštěcí šroub na 20 Nm, můžete ten závit úplně zničit a šroub protočit. Když měním ten olejový filtr, tak je nutné vyměnit i okroužky. Ten velký okroužek je tady, v této drážce, tu. A ten druhý, ten menší okroužek, je tady, v této drážce. V podstatě, když se díváme tady na ty 3 drážky, tak to je prostřední. Vyměním ty okroužky, nasadím na to olejový filtr, je tam napsané i top, jako vrch. Můžu ten olejový filtr tam zpátky namontovat. Mám dané ty okroužky. No, jeden, druhý, tak tam můžu dát zpátky ten olejový filtr, nebo zpátky, tak tam můžu dát ten nový olejový filtr nápisem top opravdu nahoru, tak a
zacvaknu ho tam tak, aby tam opravdu držel. Před instalací zpátky do auta, do motoru, tak je dobré ty okroužky lehce máznout olejem, aby se tam nezatrhly. Potom, co lehce máznu ty kroužky olejem, tak tam můžu zpátky ten olejový filtr dát. Zašrubovat ho tam. Jak ho tam rukou zašrobuju, tak můžu vzít tu misku a tu miskou to dotáhnout na 25 cm, je tu i napsané na tom tělesu toho olejového filtru. Po zpětné instalaci olejového filtru je dobré okolí olejového filtru očistit od motorového oleje. Je zde dobré použít čistič brzd bez acetonu, který nebude reagovat s gumovými části v okolí. Po zpětné instalaci vypouštěcího šroubu a olejového filtru můžeme do motoru nalít nový motorový olej. Prozatím já naliju do motoru 3,5 litru motorového oleje. Při nalévání motorového oleje do motoru se snažíme nerozlít motorový olej nikde kolem. Zejména se snažíme nezašpinit od motorového oleje výfukovou soustavu, protože v krajním případě se může od výfukové soustavy motorový olej vznítit. Můj postup startování motoru po vyměně motorového oleje je následující. Naliju si do motoru 3,5 litru motorového oleje. Poté, bez nastartovaného motoru, sjedu z nájezdů či auto spustím do pozice, kde můžu měřit měrkou motorový olej. Doliju motorový olej tak, aby na měrce bylo po horní risku. Poté sednu do auta a nastartuju motor. Nechám ho zhruba 10 až 12 sekund. Po 5 sekundách by mělo být zřejmé, že motor změnil zvuk, přestal tak mlátit, řekněme, jak se natlakoval olejový systém. Nechám to zhruba 3-4 sekundy, potom co se natlakoval olejový systém a motor zhasnu. Počkám minutu či 2, aby všechny motorový olej měl čas stéct zpětně do vany. Změřím měrkou motorový olej a případně doliju motorový olej tak, aby byl na horní risce. Pokud se ptáte, kde se ztratila část motorového oleje po prvním nastartování, tak ta část motorového oleje zůstane v tělese olejového filtru. Ještě malá poznámka pod čarou. Pokud se vám zdá, že jste viděli odmontovaný olejový výměník, demontovaný přední nárazník či demontovaný termostat v tomto videu, tak ano, já jsem tady tuto olejovou výměnu spojil s výměnou termostatu a výměnou olejového výměníku. Tyto videa o výměně jak olejového výměníku, tak termostatu budou brzy na mém YouTube kanále. Po doplnění oleje po horní risku já většinou vše znova překontroluju. Zkontroluji si vypouštěcí šroub, zdali neteče, zkontroluji si olejový filtr, zkontroluji si, zdali opravdu jsem dolil motorový olej až po horní risku, zašpuntuju víčko, kterým liju motorový olej do motoru a jdu to auto projet. Vezmu ho kolem bloku na 3-5 minut někde, pak se vrátím, tak vše znova zkontroluju. Vypouštěcí šroub, olejový filtr, zdali nikde nic neteče a všechno je v pořádku a znova ještě zkontroluju, zdali motorový olej je opravdu po horní risku a mám ho v podstatě mezi riskama. Jak je vidět na videu, výměna motorového oleje není nic složitého. Avšak vše se dá pokazit. Proto chci říct 3 nejčastější chyby, které se dělají při výměnách motorových olejů. První věc je strhnutí závitu pro vypouštěcí šroub v olejové vaně. Pokud budu mít moc síly a budu dotahovat vypouštěcí šroub velkou silou, strhnu a zničím závity v olejové vaně. Druhou věcí je použití špatné specifikace motorového oleje. Já například používám motorový olej Champion, proto správnou specifikaci motorového oleje pro svůj motor najdu na Champion mazací plán. Třetí věcí je nenalití motorového oleje do motoru. Nesmějte se, stává se to. Pokud nenaliju do motoru motorový olej, během několika málo minut motor zadřu a zničím.